než mu odkáhne ješky, do většinou pěšky, nožičky maličký a tělička těžký. Nejraději mají slouky, žížaly a brouky, jablíčka nejedí, potichnívaj pšouky, už trochu budu má dopijám. Ješek není vegetarián, a je to prostě hrůza, přátelé. Jo, co on zežvejká a sežere. A když potkáte ješky, jdou většinou pěšky, zatím snad nedošli na vrcholek sněžky, no asi nemají pěšky a bez těch je to těžký.